Takže čau, zdraví vás TV Svíc. Já jsem Iba a to je Šimon. Takže my teď budeme dělat takový speciální díl překvápka, protože jak vidíte, máme tady 2 štamprdle a to proto, že my 2 budeme dělat drink, jeden špatný, jeden dobrý, Martymu a Codymu. A oni si pak vylosou buď dobrý nebo špatný. Takže můžeme začít míchat. Předávám. Takže nejdřív bychom udělali ten dobrý, to bude jednoduchý. Dáme jim tam kolu. A jenom třeba, já nevím. Takže kolu a vlastně hodně cukru. To je dobré, od tebe. Je to dobrý. No. Ještě trošku. A pak jenom takovou špetku mouky. Samozřejmě ze stolu. Nejzlíci to tady nechali. Takže, a teď, to je ten dobrý. Teď uděláme špatný. Takže kola. Tam dáme juice grapefruitový. Ten jsme ještě nic s ním nedělali. Taky musíme někdy udělat. Nedost to tam toho nějak moc. Jo, to je jedno. A dáme to. Sůl. Tohle je nejhorší vždycky, to vždycky zkazí. Takže tam dáme tolik. A pak tam dáme, tady máme veliko. Dáme tam jenom polotučný, nebudeme tam dát chudákům plnotučný. Tak a jenom takový navrch, takový nádech pepříku. Takže asi můžeme zavolat. Takže Cody, Marty, pojďte. Schovám za ruce samozřejmě. Co? Takže Jak si tohle? levou. To je dobrý. Jo. Hej, ale já jsem si měl vybírat, já jsem mladší. To je jedno. Hej, a to je to samý. Není to Hej, to už tady bylo. nebylo. Ty vole, Ne, fakt, dělej. Marty, začni. Ty vole. To je kola. Ty tam má jenom Coca-Colu. Coca-Colu s cukrem, no. A teď ty. Jenom se napij. Ty lidi, tam je česnek. Není tam česnek. Ty vole. Dělej, jdi Co tam. mám úplně tu ruku, vole, od Pojď sem. Dík umyvadlu jenom. Jinak uděláme, jinak natočíme, vole, další pomstu. Dělej, vem to. To není pomsta, my Ale Luky, ne fakt. To nic tak hrozného není. Ani nefusej to na mě. To je vždycky. To je hrozný mamlas tohleto. Ty jsi hrozný mamlas, ty to vždycky vypejsneš. Jdi nad umyvadlo. Ty bocha? Dobrý. Ne, vyfusej. Ty vole. Hej, dobrý, jo. Vypálí to okolo toho pepře. No tak to je další konec. Takže já myslím konec, je to fakt hnusný. Takže Marty si vylosoval dobrý, takže to vypil. Lukáš to Hnusný. nečekaně nevypil. Takže se s Luky, vámi budeš loučíme. pokračovat? Takže čau! Budeme pokračovat. Čau! Teď budeme dělat